Tak zase jste moravské. Tak zdravíme vás, Moravské Třebové. Já jsem tady Zanču Jahrů. Ahoj. Čau. Přijala jsem sem dnes popovídat, že nám z Moravské Třebové něco o Tyjande. A Hani, proč ty a Tyjande? No já a Tyjande, protože potkala jsem tebe. Náhodně, po dlouhém čase zase jsme si zavolali. A zrovna jsem byla v své fázi, kdy jsem řešila prostě klátky migrén. Na 12 let, takže pro mě bylo strašně... Já migrénama netrpím, takže vůbec jsem nevěděla, co to obnáší, bylo to docela takový dramatický, ale hlavně potom jsme začali hodně zobat prášky na bolest hlavy a tak dál a to pro každou matku prostě je strašný. Takže tohle jsem chtěla vyřešit a tak nějak jsme se o tom bavili, tak jsem si říkala, že to zkusím, no, že teda dobře, tak něco zase to je, ale prostě to zkusím. Zkusili jsme, vyhráli jsme, zkusili jsme opravdu dvakrát i silná migréna, náplasti, slaviton, všechno prostě pomohlo. Přidali jsme k tomu teda i vložky, protože vždycky se to vázalo jakoby k menstruaci a tak dál. A musím říct, že opravdu po dvou měsících jsme se migrény zatím zbavili. Teď jsme fakt migrénu dlouho, měsíc za půl, další dva měsíce neměli. Takže prostě fantastický. Já jsem ráda, že říkáš, že jsou zmiňuješ ty vložky, protože jsme to teď probírali, že vlastně ty naše vložky, všechny naše výrobky jsou dělány v podstatě na bázi tradiční čínské medicíny a oni řeší toho člověka jako celistvě, že to není nějaký jakoby krém, který tady napadláš a je to no. Jako, ale třeba ty vložky, ty dokážou neuvěřitelně zharmonizovat celou tu ženu, protože většinou ženské problémy všechny, ač to my ani netušíme, tak jdou z našeho spodku a naše vložky to prostě umí, takže jestli dceři pomohly k vylečení migrén a tak to je určitě to, určitě to minimálně srovnalo to tělíčko malý a my prostě fakt dneska jsme bez jakýchkoliv paralenů, brufenů a prostě všech tady těch věcí. To no, je úplná nádhera, fakt jsem spokojená. To pak nemluvím o té další věci, že jsem se konečně naučila s Tyjande si čistit tu pleť a mazat se, protože já starý Nivea, už asi to bylo zapotřebí, Indulona, Nivea, Moda. Takže musím říct, že je to fantastický ty krémy. Já mám strašně suchou a citlivou pleť a nejsem schopna si koupit v drogerii jakýkoliv krém, až jsem z nich byla tak znechucená, že mě ani nebavilo se o tu pleť starat. Ale poté, co se dívám na webináře a jak to tam ty holky dělají a fungují, tak jsem si říkala, že to prostě musím vyzkoušet. Vyzkoušela jsem a prostě... Jo, já taky chodím a tady se mě, že mám lepší pleť, takže určitě to funguje, protože mám radost, že to jde vidět na venek, že ono, jak se ty ženy začnou o sebe starat, tak víc začnou zářit a začnou se mít víc rády a je to, spokojenější. No, je to tak. Já jsem si teda nikdy neužívala kosmetiku tak jako teď. No, taky ne. Je to dobrý, když pak přijdete na úřad a ty holky, s kterýma se znáte už léta, že řeknu, no, vypadáte dobře, jak se máte, říkám, no, výborně, že? No, takže tak. No a pak byla ta věc, která se týkala vlastně i toho, že si tu kosmetiku můžu pořídit za nula. Nebo na tom ještě možná něco mít a to mě taky nenechalo hladnou jako, jako obchodníka. Takže i tenhle systém, Tyjande, se mě strašně líbí. Já se přiznám, že v podstatě mojí práci je, že učím všechny ženy mít naše výrobky za 1 korunu nebo zdarma, by se dalo říct, protože já jsem to takhle měla na začátku a nedám na to dopustit, když se objednám balíček zboží za 2-3 tisíce a platím jenom 1 korunu, takže rádi vás to naučíme. Nicméně dárečky, které nám chodí, provizní systém. Jedinečný, protože já si vlastně můžu objednat Huffle kosmetiky jenom pro sebe, mám to za pár korun, ještě je to tak výborný, že to prostě funguje a k tomu ještě dostanu dárky na dětské. Přeju to fakt každému. Takže, no a já vám řeknu, proč já mám ráda Tyjande, protože každá moje kolegyně, každá moje kamarádka, která to Tyjande dělá, tak ona v podstatě nebo dělá, doporučuje svým kamarádkám a podobně. My sbíráme bodíky, tak jako sbíráte někde bodíky v Tesku, nebo já nevím, u Bati, tak úplně stejně sbíráte bodíky u nás. No a pro Hanču mám dneska takový překvápko, protože Hanča získala prvních 1000 bodů a já mám takový dáreček, protože každá žena v mém týmu,
kterou to baví, jakože na tobě to dá opravdu vidět, že tě to baví, tak vždycky dostane ode mě nějaký dárek. Takže a, děkuji moc. Hodně štěstí a další bodu a další cesty. Holky, tak. Takže dárečky, jo? Dárečky, to je prostě. A tohle nám chodí z toho e-shopu a pak takhle vypadá. Úplně fantasticky, děkuju moc. Jo, já ani rádo se stalo. Takže pokud i vy byste se chtěli dozvědět něco o naší cestě, o našich výrobcích, tak já do Moravské Třebové přijedu určitě ráda ještě jednou. Takže se na vás těšíme. Mějte se hezky. Děkuji, včo, mějte se. Čau.